A čau vás lidi, tady je Laftan a jsem u gameplaye, nikoli u let's playe, jsem u gameplaye za hry Call of Duty Black Ops 2 multiplayeru a klasu mám moji, vytvořenou mnou, mám na ní zlatou kamufláž na MP7, jako sekundárku mám KAP 40 a jako letální zbraň mám Bouncy Betinu dvakrát, mám na ní perk, abych mohl mít dvakrát ty letálky. A na MP7 mám Full Metal Jacket, Laser Sight a Suppressor. A hned můžeme jít Find Matchcore a Team Deathmatch. Doufám, že nebudeme čekat dlouho, OK, tak nebudeme. Budeme hlasovat pro random, protože tuto mapu nemám moc rád, ale doufám, že vyhraje random, mohla by. A omlouvám se, že jsem celkem dlouho netočil a bez vás Lams, to je skvělá mapa. Jako dovolím si aj říct, že moje nejoblíbenější, ale vrátím se k tomu, o čem jsem mluvil, a to je to, že se omlouvám, že jsem celkem dost dlouhou dobu netočil. Chtěl jsem přes Vánoce natočit minimálně 10 videí. Jako měl jsem na to hroznou chuť a mě to baví. Já jako kdyby mě to bavení a mluvení tím, jako a to mluvení prostě k těm hrám a komentování toho a to, že se vám ty videa líbí, tak já bych netočil. Ale mě to prostě baví Počkejte. Jo, omlouvám se, přišel. Ano, nepřišel, ale myslel jsem si, že přišel táta, bohužel nikdo nepřišel, nebo spíš bohu dík, protože by mě otravovali. A omlouvám se teď za další mute jako mikrofonu, ale na to omluvíte, ale zpátky k tomu omlouvám se, že jsem dlouho netočil, prostě mě to baví, mě hrozně baví točit. A jako no, baví mě točit a sakra. No, tak baví mě točit. A omlouvám se, jako že jsem netočil, ale je to tím, protože já jsem měl 39 teploty o Vánocích a měl jsem 39 teploty o Vánocích a zvracel jsem a prostě mě nebylo fakt hodně dobře, byl jsem na tom špatně. Měl jsem nevím co, nějakou tu chřipku mám dojem. Prostě něco fakt nehezkýho a kdybych měl točit, tak bych se asi zbláznil. A jo, tak jsem se omluvil, teď vše, co jsem chtěl a teďkom k tomu, že mě zabila moje vlastní Bouncy Betina. To naštve. Ale tuto hru celkem lamím. Sice když se podíváte na nějaký moje score nebo na nějaký moje screenshoty na Steamu, na mém profilu, tak zjistíte, že jsem párkrát byl jako na prvním místě s nejlepším score, ale já prostě když začnu točit nějaký multiplayer nebo tak, tak já to začnu hrozně lamit. Já se do ní prostě nemůžu ani za boha trefit. A fakt to extrémně, ale extrémně lamím. Vidíte, ale oni podle mě, oni mají taky OP zbraně, no a já prostě mám pořád jenom MP7. Já se hrozně těším na škorpiona. Evo, ten je. Ten by the way. Tak jsem ho někde viděl. Toto. No pojď, reload a
To je hrozně, dovolím si říct, OP zbraň, je hrozně silná. A na tu se hrozně těším, až se mě odemkne. To je až nějak od levelu 46, já jsem level 42, mám dojem, myslím, nevím, už pak se podívám. A jestli tento meč nevyhraju, aspoň... Jo, vlastně, OK. Vidíte, hrozně silná zbraň. A jestli tento meč nevyhraju aspoň se skóre 5 killů, tak budu naštvaný a začnu rageit. To vy nechcete. Bych už pak nikdy nezap počítač. Když to bych nevydržel, takže bych zap počítač, ale byl bych pořád ragenej. Narejčenej. Hele, škorpionové, zase, to je ten, jak jsem měla. O, ne, to je MP7. Tak. Já jsem ji nechtěl hodit tam, já ji chtěl hodit tam. Jau, lak, už ne, bezva. Skoro jsem ho zabil, akorát mě dal nějaký píp, headshot. A jsem taky chtěl dát no jo, assist, ten jsem fakt jsem hrozně extrémně potřeboval assist, jenom 25 bodů za assist. A já mě bolí v krku, au. A já jsem fakt chtěl něco natočit, tudíž tady točím. Že je, to je logický, že? A nebo víte co? Netočím. Na žádný video se nedíváte. Žádnou Call of Duty Black Ops 2 multiplayer od Laftona jste neviděli. Vůbec nic, nevidíte nic, fakt, fakt? Fakt žádný video nevidíte vůbec? Nevěřte? Aha. 5 killů, bez V, už mám 500. Tak nový challenge, jestli to nedám s 10 kilama, tak se naštvu. Kolik? 13? 13 úmrtí? Nechtěl jsem zapnout Steam. Steam jmenu ve hře. Ne Steam konkrétně. Ježiš, nefilozofuj. Jump. Tady někde. Tu? Na? Tu? Na? Jo, počkat, já se zapomínám dívat na minimapu. No. Kdybych nenabíjel, tak ho asi zabiju. Bacha, lightning strike. Bojím, bacha. Pane bože, to si ze mě děláš. Zrovna říkám bacha. Chtěl jsem do toho střelit. Já jsem do toho chtěl střelit. Já začnu brečet na doprtínka. 5 kilů, no. Jsem trapnej. Jsem hodně trapnej. Skorpion Evo je od levelu 46. Jaký já jsem level? Nezajímá mě to, protože jsem naštvaný. No, takže já doufám, nejsem naštvaný. A za druhé, doufám, že se vám video líbilo. A pokud jo, můžete zanechat líbí se mi, pokud ještě nemáte a líbí se vám naše videa, tak můžete zanechat odběr. A nebo pokud máte nějakou připomínku, nebo chcete nějak nás podpořit nějakým písemným sdělením, tak můžete dát komentář. Děkuji vám za zhlédnutí a těším se u dalšího videa. Čau. A počkat, jo, mám, já jsem nějaký divnej, unavený, jsem šel pozdě spát, že čau.